Dobry, Andiku. Dobry. Nevadí. Tak to máme nový skokánek, uvidíme, jak ty dítě zvládne. Zuzanko, pojď, neparej. To se dá. Dobrý, Andiku, pojď. Výborně! A Bořek běží. Jak on se rozběhl v tom ledu. Jeď, Honzíku, jeď. Ukaž mi, jak jdeš krásně. Tak se nám Honzík schovával, když chci natočit, že krásně hraje na flet. Tak Honzíčku, předvěď ten velikánský skok, co tu ukáž. A parádně. Jo, dobrý. Zkuste čas. To by to rychle jezdí po rukavici, že? Tak, koto, dopředu z Honzíku. A dozadu. Ještě jednou. Tak, a jo. Dobrý. No, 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 leze, už tam budete. A Honzík holubičku zkusí. Jo, a Zuzanka, pojď. Yeah. Odraz se a jeď. A teď Zuzka. Dobrý Zuzi, dobrý. No pojď Zuzku, pojď. Už se běhni, no. A pojď. Tak a jedem, pojď. A teďko Honzík. No Zuzanko, ale byl dál než ty. Tak pojď Zuzanko, skáčeš po jedné. Teďko Honzík, jo? Tak Zuzi, to bude dobré, když se to pak podíváme, že? Gabi, ty dneska makáš. Občas se i trefíš do toho? To je ze šikma, prostě. Jak to? S tou kamerou bych šlada. Tak a uděláme skok přes kaluže. No. Hoří. A mám Zuzanko, pojď. Mámko, ještě Zuzanka. Dobrý, Zuzko, to byl krásný skok. Výborně. To byl dobrý skok, Honzíku. Kamínko, kde jsi z toho odspla? Jsi šel zase pro kameru, místo Honzíku, pomáhaj, panice. Gabi, tak to není možné. Já mám ti ruku, nevidíš to? To říká, to se není možné. Ještě, že tam není voda. No, Gabi. To je paráda. Zanko. Skok. Zuzi. No pojď, Zuzko. No pojď ty. Yeah.
další leze a tady jde další. Tady ale každý spadne. Tady yeah.